Čau traderi, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu si ukážeme moji nedělní analýzu. Můžeme začít hnedka od začátku a začínám na monthly time frameu, kde si ukážeme hlavní zóny, na které bych se soustředil. Můžeme vidět, jsme téměř u golden paketu a z 50% vyplněného fair value gapu. Tady si myslím, že ta zóna bude hodně silná a odrazíme se nahoru. Když si zapneme seasonality, když to dáme od roku 2020, tak vidíme, že prosinec a listopad jsou nejvíc bullish měsíce, takže bych očekával nějaký pohyb nahoru teďka. To si potom ukážeme na weekly nebo daily time frameu, kam až bych to očekával. Tak se přesouváme na weekly time frame. Tady máme jednu zónu, kterou bych očekával, že trefíme a bude hodně dobře reagovat. A možná se od ní odrazíme až někam sem dolů. Taky na daily time frameu máme 382. Tady je hodně likvidity, takže bych očekával taky nějaký odraz. Když to tady zaznačíme. A na 4hodinovce udělám svoji normální analýzu, kde si ukážeme market structure, jak zaznačuju, supply and demand a všechny tyhle levely. Jak vidíte, už tady mám analýzu z minulého týdne, takže si ty hlavní levely jenom protáhneme, které se nezměnily. Takže analýzu na 4 hodiny time frameu začínám market structure. Začneme hlavní market strukturou, kterou máme přesně tady. Tady se vytvořil break of the structure. Po break of the structure se objevilo strong high a strong low ještě nemáme vyformovaný. To by se cena musela dostat aspoň k 382. A interní struktura vidím stále bearish. Očekával bych proražení tohohle high, takže by se nám změnila struktura a očekával bych, že se budeme dostávat až někam k těm úrovním. Jak můžete vidět, tady ty hlavní levely už mám nastavený z minulého týdne. Koukneme se, jestli tady nejsou ještě nějaké levely. Možná si říkáte, bož tady mám tolik jak zón, ale já jsem sám zastancem toho, že radši si vyznačím víc zón, než abych pak byl překvapený, že se ta zóna, že nějaká zóna funguje a nějaká nefunguje. Tady se takhle dávám do složek, který si pojmenovávám podle toho, co v těch složkách mám. Tady mám supply and demand na 4 hodin time frameu a tady mám tu základní analýzu, kterou si můžeme smazat. A na konci videa vám ještě ukážu nějaký pozice, na který se budu soustředit. Na 15 minutovce tak začínáme swing strukturou. Ta swing struktura je stejná jako ta interní na 4 hodinovce. Jo, tady na ty 4 hodinovce jsem si zapomněl udělat tu interní strukturu. Takže iBoss na 4 hodinovce, po iBossu interní high. Protáhneme se až do následujícího konce týdne. A interní low už si můžeme zaznačit, protože pohyb byl až k 382. Přesuneme se na tu 15 minutovku. Tady si vyznačíme novější zóny, který máme z tohohle týdne. Jak můžeme vidět od asi úterý nebo středy, tak začal trh celkem konsolidovat od středy, takže jsem nebral žádný trade. Ta price action tady byla celkem šílená, hlavně v pátek a ve čtvrtek, protože ve čtvrtek bylo bank holiday v Americe. Takže tady si zaznačíme demand zónu, kterou si taky protáhneme až do konce týdne. Jak můžete vidět ten wick na 4 hodinovce, ty často bývají vyplněný, ale v pátek už jsme ho celkem vyplnili. Očekával bych tady odraz z nějaký 5minutové zóny.
tady takhle odsaď bych očekával odraz. Nějaký ochlazení krátkodobý dolů, aspoň k té 382. Když se odsek natáhneme Fibonacci, tak 382 se nachází přímo pod těma lows. Tady si tu supply zónu protáhneme až do konce týdne. A co bych očekával od toho trhu v pondělí? Tak v pondělí bych očekával takhle nějaký odraz od tohleté zóny. Pohyb dolů, alespoň k té 382, ale spíše až tady k této zóně. To si myslím, že dostaneme v pondělí. A jinak pozice, který bych bral, tak tady mám nastavený už z minula. Tady mám už z minulého týdne pozice, který bych chtěl brát, ale ani jedna z těch pozic nebyla vyplněná. Tak začneme tou nejvíc dole, která... Koukneme se na 4-denní time frame. Tady vidíme, že jsme měli nějaký weekend gap, který se nám stal, protože trh byl v nejistotě. Tak bych očekával vybrání likvidity pod tím low a odraz z této zóny. Taky tady je ten velký vik, takže si myslím, že se tam ta cena někdy určitě dostane. Taky tady máme tu silnou 4-denní zónu, u který máme určitě taky nějaký Fibonacci level. Když si sem natáhneme do Fibonacci. Vidíme, že tam jsme jen mezi 382 a 05, což není úplně dobrý. Bylo by lepší, kdyby tam ten level byl přesně na té zóně. Ale taky tady máme spoustu volume. Když si měříme Fixed Range Volume Profile, odsaď sem, tak vidíme, že přímo v té zóně máme Naked POC a Value Area Low. Z tohohle low v té zóně máme Fibonacci, Golden Bucket, takže to je celkem dost silná zóna. Koukneme si ještě na ten poslední trade, který mám tady přichystaný. A zase to bude nějaký Fibonacci level. Tohletoho high po tohleto low. Tady těch Fibonacci levelů už máme dost, tak si některý smažem. Tak. Tady vidíme 0,5, což když si přepneme do Premium and Discount, tak vidíme, že bychom se nacházeli nad 0,5 nejspíš. Takže bychom očekávali odraz od té 0,5. Rozhodně po prolomení tohoto interního high na 4-denním timeframeu bych očekával spíš jako bullish tu price action a market structure. A že můžeme dojít až někam k těmhle levelům, ale tady tenhle ten pohyb udělali volby, takže si nemyslím, že se dostaneme až sem nahoru, ale očekával bych spíš, že se dostaneme do téhleté zóny. A po případě tady máme ještě Fair Value Gap. Když si dáme tu 0,5 toho Fair Value Gapu, tak vidíme, že to je v té supply zóně, takže si myslím, že se podle mě dostaneme, ale co se budeme odrážet dolů. Ale to ne tenhle týden, ale tak třeba v následujících měsících spíše. Tak si připomínám ten 15-minutový time frame a naznačíme si nějakou likviditu. Takže tady máme likviditu lokální. Doporučuji vám si dělat tyhle složky, jak já tady mám likvidita, positions, 4-hodinový supply and demand, 4-hodinová market structure a tak dále. Tak, podle mě to mám pak přehlednější a líp se v tom vyznám. A na konci každý analýzy se nezapomeňte nastavit alerty. Já si tyhle smažu, protože jsou z minulého týdne a nastavím si potom nový. Taky si tady můžeme zapnout
sessions, což jsou kdy byly jaký sessions. Většinou často se stává, že New York vybere Londýn high nebo low a Londýn vybere Asie high nebo low. Takže podle toho taky můžete nastavit nějaký trady. Tady bych očekával taky, že Londýn vybere New York low a odrazí se z této zóny. Když se teďka vypneme, tak tady můžeme vidět určitě i nějaký Fibonacci level. 0,75 a 7,86. To jsou dva levely, od kterých očekávám odraz, když to je hodně hluboký. Protože už to je pod Fibonacci a všechno, co je pod 0,5 a Fibonacci začíná být jako hodně bullish nebo bearish. Záleží, z jaký strany to natahujete. Takže zase si přesuneme Fibonacci, který jsme do složky. Ještě si vyznačíme Naked POC a Daily Open. Tady můžeme vidět, že těch Naked POCček je hodně u sebe, takže tam je to velký volume. A tady poslední Naked POC, který si vyznačím, tak bude tohle. Teďka můžeme přejít na Daily Time Frame, vyznačit si Daily Open. Jeden Daily Open, hnedka u toho Naked POCčka, takže to si myslím, že bude silná zóna. Další Daily Open máme tady. A další Daily Open máme zase u Naked POCčka. Dál už to nebudeme značit, tady těch Daily Open máme víc u sebe, takže tady ta zóna si myslím, že bude hodně silná. Zase to všechno dáme do složky. Tohle je to, co bych očekával od toho trhu od začátku týdne a jak bych to asi tak obchodoval. Podíváme se na DXY, což je dolarový index. Víte, že už jsem si nějakou drobnější analýzu dělal. Tady ty Fibonacci levely mám starý, takže to neberte v potaz. Dolarový index je vlastně opak eurodolaru, se tomu tak vlastně říká, protože máte euro-dolar a ta hlavní měna je euro, takže když dolar posiluje, tak euro-dolar oslabuje. Takže tady vidíme, že když si to přepneme, tak euro-dolar je vlastně opak dolaru. Tady si vyznačíme jenom nějaký základní zóny. Tady vidíme zase weekend gap, který byl hnedka potom vyplněný. Když si zatáhneme Fibonacci z tohohle hlavního levelu, přepneme si to, tak vidíme 0,5 v tom silném levelu, což vlastně pohyb sem by znamenal na euru, pohyb sem, když to je vlastně to samé. Tady máme určitě nějaký fair value gap a hodně likvidity, takže tady bych očekával taky nějakou reakci. A to na eurodolaru máme přesně tady. Tak jo, díky za sledování tohoto videa. Kdybyste měli nějaké dotazy, napište to do komentářů a díky za veškerou podporu. Čau.